Pro krásu se musí trpět, zlíčení, zánět spojivek opět. Z podpatků mne nohy bolí, tanga se mi zařezávají, to mi však nevadí tolik. V krabici schovaný mučící nástroj, co trhá chlupy, nechci zhled chlapí, tak se ho neboj. Chceš-li zrušit ten spor o tom, jaký jsi tvor, do ruky musíš vzít epilátor.